v tomto půlroce předseda Radě Evropské unie. A podle plakátů, podle vlajky a podle všeho víte, že touto zemí je Litva. Jsem moc ráda i za to a moc si vážím toho, že záštitu nad litevskými dny převzal velvyslanec Litevské republiky pan Aurimas Taurantas, kterého mezi námi vítám, který se to měří, že přijal. Bet norėčiau pradėti nuo to, kad iš tikrųjų labai džiaugiuosi, būdamas čia Kurmėržiše ir džiaugiuosi, kad toks gražus renginys šiandien ir visą savaitę yra surinktas. Především jsem velmi rád, že dneska jsem zde v Kroměříži a že se zde koná tak skvělá příležitost k tomuto setkání, tak krásný svátek. Je to baltský jazyk. Indoevropský baltský, čili patříme k světu indoevropských jazyků a skupina baltských jazyků je jedna z těch, které znáte možná lépe, třeba germánské, slovánské, románské jazyky k těm. Mezi nimi patří jazyky baltské a jsou živé pouze dva, litevština a lotyština. Ty jsou mezi sebou systémově příbuzné, čili jsou dosti podobné, ale abych tak populárně to řekl, Litevec a Lotyš, který speciálně nestudovali jazyky navzájem, se nedomluví. Litevci mají pozitivnější vztah. Daleko pozitivnější vztah než česká společnost. A ostatně za dva roky přijmou i euro. Velmi rádi. Vánoce slavíme tak, že tak jako zde jsou vlastně dva samostatné svátky. Štědrý večer a Vánoční den. Je to taky doba velmi magicky poznamenána. V tuto noc se dějí věci a jsou věci zázračné. O půlnoci voda v studních se přemění ve víno. Stejně tak zvířata promlouvají lidskou řeči o půlnoci. Vlastně každý stůl štědré večeře musí být se slámou. Nejdřív se dává sláma, teprve pak ubrus. Je to památka na Ježíše Krista.